Tak jo, připraveni na malou jízdu? Vážení a milí, než se do toho pustíme, všichni si musíte vybrat kartu a napsat na ní svoje jméno, abych věděl, kdo je kdo. No a mezi tím se mi třeba konečně podaří to tu všechno rozjet. Není kam spěchat, však si to pořádně užijete. Až budete všichni připraveni, stačí říct –